Takže břum lidi, já vlastně tam u novýho videa a je to další random, takový ten náhodný vlog, takový ten úplně totálně nejvíc vykecaný vlog, nebo jak bych to nazval, a je to strašně po dlouhý době, se zatočím takhle na mobil a je to z toho důvodu, že já jsem právě, dneska to bude takový docela zajímavý vlog, takže pokud se to zapije, tak to prostě dokoukejte do konce, protože budu vás, od vás potřebovat prostě jako nejmenší názor a tak, takže budu rád, že to dokoukáte a jsem teď na intru, dneska jsem se rozhodl, že tady natočím takový vlog, jenom prostě protože já jsem tady dneska sám tak noťas. Tohle vám musím ukázat, přivez jsem si detýlka. No to vypadá mrtě, na tom kdyby ta zeď hořela, ale přitom... Jak se to je tak, jakože... Ne, znáte to, tak vypadá, kdybych tu zeď měl podpalenou. Jo, hoří mi zeď a teď si pálím ruku. A ne, dneska tady se vám chci probrat takový téma, kterým se mi vás mohlo docela zajímat. Mohl bych jakože rozsvítit ty velký světlo, ale myslím, že to je zbytečný. Nechám to také, protože tady je taková ta chillová vánoční nálada. Řekl jsem chillová jak Denny. A už to říkat nebudu, protože nemám rád, když to používá někdo jiný, krom TV Twix, protože to je pak takový... ne, moc se mi to nelíbí. A mám 20% baterky, tak doufám, že nám to vydrží. Kdyby se to náhodou prostě jen tak vyplo, tak prostě došlo video, teda video, baterka, nebo místo na mobilu. Zkrátka s váma chci probrat takovou jednu docela důležitou věc. A budu od vás potřebovat takový názor, protože jsem si řekl, že... Možná jste si všimli, že poslední dobou jsem nějak nevydával videa a to docela jakože... Fest, jakože, ne, vycházelo tak jedno video někdy do 14 dnů a byste byli zvykli, že když já jsem dřív vydával videa každý den. Jenže jsem se pak dostal na takovou tu hranici, nevím jak to říct, prostě každý youtuber má prostě hranici, já se dostanu třeba na 20 a pak má pak takový rychlejší start. Jenže já jsem furt točil a měl jsem furt ty statistiky takový stejný, ale jako furt tam ta motivace byla, ale nějak prostě nevím, nějak se to zastavilo a už jsem nějak takový, ne, to prostě musíte zažít. A mě to prostě chybělo, já jsem si řekl, že asi nejsem prostě na to dělaný, abych prostě byl na tom YouTube a abych se prostě někam dostal jakože dál, abych bavil víc lidí, než bavím teď. A jak tak mě to jakože, takže jsem si řekl jakože, někdo duká na zeď, takže já přijdu vedle. Tak jsem si řekl, že jednou ventilátor. Mnohokrát v koupelně, ne, tady je osvěta, tady je na prcbuk, tak jsem to jakože nějak tak skoro na půlku zabalil, ale řekl jsem si, že no, teď prostě jak jsem točil těch pár posledních videí, hodně videí bylo teda z bráchu, třeba tu poslední, nebo prostě se vlastně chytla taková ta motivace do točení. Já třeba nevím, jestli jsem se koukal, jak mám tady to poslední video, tu sobotní výzvu, tak nechám do toho hrát, jak je song do pozadí, doufám, že to nevadí, mě se baví nový. Ta má během 20. Já nevím, asi 20 hodin, tam je prostě 1700 lajků, jo, skoro 2000 lajků, co jsem dřív u žádného videa neměl, jsem měl rekord, co, nebo u speciálu jednou. A teď prostě každý video, co vydám, má skoro 2000 lajků, jo, že z těch takových, s kterým asi dávám práci, jo, což je úplně super. A třeba za dnešek skoro 200 odběratelů, za jeden den. A mě to strašně jakože namotivovalo zas a chtěl bych se zase do toho pořádně opřít. Hlavně ty sobotní výzvy bych chtěl točit, třeba to, hlavně bych chtěl tady říct tohle. V minulém videu mě někdo úplně zprcal na to, že jsem si prostě dal takhle ruku a udělal jsem tohle. Jo, s tím, jakože se svolem na ruce, tam žádný nemám, ale to nehřešte. A strašně, jo, že machuju a takový věci. Přitom fakt, já jsem prostě zvykl, že když jsem takhle ruku, tak prostě jsem tam ten sval napne na tý ruce, tak to nehřešte, nehrujte to tolik, pane bože, byla to blbost. A zase jsem zase, jako, že nechci, aby tam byla ta ruka. A zase mě zase jako chytla taková ta motivace do točení a chtěl bych se do toho zase pořádně opřít, takže mi dolů do pod video napište, jestli budete rádi, když to fakt zase rozjedu. Řeknu, že to takhle tady veřejně asi, nechtěl jsem tak, že předtím nějak oznamovat, ale šejka už se točit nebudu. Možná občas jakože něco natočím, nemusíte kvůli tomu dát dislike, prostě tam zrušte ten odběr a když vás nebaví, když prostě vás baví jenom šejka, nechcete mě nějak sledovat, tak ten odběr jenom je odfoukněte pryč. A já už teď budu točit spíš takový tyhle vlogy, víte co, stejně už jsem ten šejka natočil asi 2 měsíce. A i tak prostě mě sledujete a kdo mě nepřestal sledovat, jen díky tomu, že netočím šíka, tak těm fakt strašně moc děkuji, protože super. A chci to fakt zase nakopnout, chci se prostě někam posunout a když bych prostě, chci, abych prostě byl jednou ten den, mi přijde ten play button za 100 000 odběratelů, ne, že bych to dělal jen kvůli odběratelům, ale vlastně v podstatě jo, protože ty odběratelé to jsou lidi, kteří mě sledují a já chci, aby mě lidi prostě sledovali a čím myslí, že vás sleduje, tak tím lepší to je pocit. A já jsem strašně rád, když jsem lidem má tvorba líbí a prostě jim dělá radost a když prostě přibýváte, zlepšuju vám to dny a prostě zasmějete se u toho videa, to je prostě pro mě podstatný.
Jo, někdo říká, že třeba točíme pro peníze. Třeba se přiznám, já tenhle ten channel, na který vydávám tohle video, to je můj druhý channel, tak nemám ještě ani spoplatněný, nemám na něm partnerství, mám to jenom na hlavním kanále. Takže tyhle videa, co tady točím, jsou úplně zadarmo, prostě, jo, jenom prostě mám prostě fakt chuť pro vás něco natočit, takže tak. Takže zase, nevím, napište mi, jestli chcete, abych to prostě zase rozdělal, i když napíšete, že ne, tak já to prostě rozjedu, protože teď je ta motivace zase jiná, když prostě jsem si všiml, že to lidi to začalo bavit a začalo mi sledovat strašně nových lidí, protože když říkám, že tam je prostě jednou tolik, jak to jsem měl dřív, tak je to úplně super pocit, jo, takže díky, no. A tak jsem vám chtěl říct zase tohle, že jsem vám chtěl říct, protože tady mám ty světílka. Jaký máte názor na Vánoce, můžete nasadit pod video, protože mě zajímá, jakože hodně lidí odsuzuje Vánoce a mě zajímá, jaký máte na Vánoce názor vy. Já mám prostě rád, já prostě osmě mám rád takovou tu vánoční atmosféru, když jsme s rodičema doma, pak je ten Štědrý den, je to prostě takový, já nevím, já jsem to, od dětství jsme prostě měli ty Vánoce fakt takový pěkný a já ty Vánoce mám rád. Mě napište váš názor, jo, protože někdo řekne, Vánoce, ty by si měli zrušit, ale já takový názor nemám. Já to pro mě super. Teď si půjdu nějak udělat nějakou svačinu, nebo svačinu. Mám tady tuňáky, mám tady banány, musím si dát nějaký tuňák. Já zkusím, já jsem se koupil teď, není to reklama, jo. Koupil jsem kámoš, nebo taky trenér, co dělá trenéra, mi radil, že nejlepší na večer se zeleninou. Ještě bych to měl mít. Ne, tak tohle, no. Tak kukuřice není dobrá. Sakra, tohle sen. Jsou to úplně nejlepší tuňáky. Jenže jsem koukal, ne. Tady mi to doporučil a tohle je ten tuňák, co je normálně kilo. To je šílený, ale ještě jsem ho neměl. Nakoupil jsem si je, tak to ochutnám a jsem zvědavý, jak to bude chutnat. No, ale jsou fakt... Ale uvidíme, no. Když to budou dobrý, tak to bude stát a... Fakt se držím teď tu stravu, možná jste viděli na Facebooku, že jsem přidával fotky. Nabral jsem během 3 měsíců asi 8 kilo. A snažím se to držet, no, snažím se žrát, snažím se cvičit. Začal jsem, nebo já vám to o tom natočím možná někdy samostatně, nebo kde mám prostě vůbec právě o tom, co jsem vůbec začal teď poslední dobou dělat. A tak, takže dolů do komentářů mi napište ty věci. Tohle byl takový spíš chillovej, co jsem to řekl. Řekneme to česky, normálně pohodovej vlog, kde jsem s váma prostě moje pokecal. Nevím, jestli vás to tolik bavilo, než takový ty akční vlogy, kde někde zamknu bráchu a něco tam lítá z okna a tak. Ale si jo, tak tam hoďte ten ples nahoru, mě to potěší a třeba bych takhle v týdnu takovýhle vlogu mohl dělat víc, protože mě to baví sama takhle pokecat. A tak no, takže nezapomeňte tam dát like, koment, bylo to dlouhý, protože jsme tady dneska hodně mluvili. A ne, tak jako, jak jsem tady mluvil o tom házení z okna, tak minulý týden jsme tady vyhořeli v okno a vyházeli jsme to, ty vlastně jsem tam koukat, vychovatelka nebo někdo. Já doufám, že vychovatelka ani neví o tom, že existuju, nebo to ví, protože chodí kontrolovat na večer, ale jakože doufám, že neví, že existuju na YouTube, no protože to je jedno, zase jsem tady úplně, tak prostě jsme vzali prostě bordel na pokoji a úplně jsme to všechno vyházeli z okna asi v 11 večer, nekecám, takováhle prostě obrovská bordel tam prostě, kde se tam vysypali kontejner a jo, a můžeme vám ukázat můj náš koš, já tady takhle rozsvítím, jo, prostě asi týden jsme všechno nesli koš, toho fuj. Ale někdo to uklidí, třeba uklizečky pak. Tak jo, takže už to je fakt všechno, pokud se vám to líbilo, dejte like a se vám určitě do dalšího videa. Bžum lidi. No to nevím. Nemám to nějak chuť vypnout, prostě mám chuť mluvit, ale fakt musím už. Čau, bžum lidi.